Antonio Tecto from Manchester City. Dostávají 20 tisíc korun, takže je to poukaz a 25 tisíc korun na náhradní díl. Gratuluju, první historický vítěz. A ještě 50 tisíc další výborně, takže 25 tisíc náhradní díl a 50 tisíc další délně. Tak já myslím, že to je velmi sympatická změna. Takže těch tropiků a chci mít. Dark Racing Auto Club Honda Club České republiky, Petr Kačírek a Jaroslav Jugas. To byly na 20. místě. Je to těžší, co